Rožnov pod Radhoštěm má novou národní instituci. Tou se stalo Valašské muzeum v přírodě. Vážený pane ministře, vážená paní generální ředitelko, vážený pane starosto, vážené dámy, vážení pánové, já vás všechny srdečně zdravím a srdečně vítám tady u nás v Valašském muzeu v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm, tady v Národní kulturní památce v budově, historické budově Fojství z Velkých Karlovic. Zřizovací listiny podepsal ministr kultury Antonín Staněk společně s ředitelem skanzenu Jindřichem Ondrušem a ředitelkou Národního památkového ústavu Naděždou Goričovou. Dřevěný stůl obepnutý řetězem symbolizoval lidový zvyk, upevnění jednoty a pospolitosti. Skanzen přebírá pod správu další tři muzea v přírodě, která doposud spadala pod Národní památkový ústav. To je znamená souboru lidových staveb Vysočina, souboru staveb lidové architektury v Příkazích u Olomouce a souboru lidové architektury v Zubrnicích. Tyto tři muzea v přírodě se stávají vlastně součástí spolu s Valašským muzeem v přírodě, se stávají součástí nově vzniklého Národního muzea v přírodě. Valašské muzeum v přírodě je skutečným lídrem a špičkou v oboru právě péče o lidovou architekturu, památky a podobně. A ostatní tři součásti, které se stávají vlastně dnes jedním celkem, tak vlastně mohou využívat bez větších problémů tyto zkušenosti skvělé zaměstnance. Chceme celé to Národní muzeum protchnout vlastně tou naší základní myšlenkou muzea v přírodě jako živého muzea. Projekt sloučení čtyř muzeí vzniká několik let. Zkušenosti chce ministr využít i u jiných institucí. Je to cesta, kterou chci jít, protože já si myslím, že v tuto chvíli pod ministerstvem kultury je ještě několik institucí, které si myslím, že by se mohly sloučit a mohly tak být i efektivnější. Na hosty čekala ještě jedna milá událost. Vážené dámy, vážení pánové, já vás ještě jednou srdečně zdravím tady před vchodem do kostela. Po několika měsíční opravě kostela svaté Anny v dřevěném městečku je památka znovu otevřena pro veřejnost. A teď je ta příležitost. Kvůli prosakující vlhkosti a usazující se soli museli restaurátoři opravit darovací kameny z podezdívky kostela. Ty kameny se opravovaly všechny. Jde jenom o to, že některé mají vracené zpátky ty názvy těch denátorů, ale některé, které už byly úplně v takovém špatném stavu, to už jsme nevraceli, už jsme provedli jenom tu sanaci těch kamenů, aby nedošlo k další degradaci. Po dobu opravy restaurátoři vyklidili celý kostel. Dnes už je vše na původním místě. My jsme museli varhany zabezpečit, aby nedošlo k zaprášení těch trubic, aby byly funkční, takže varhany jsme museli celé rozebrat, všechny trubice skovat a po skončení všech těch sanačních prací jsme varhany vrátili do původního stavu. Pro veřejnost bude kostel otevřený 26. prosince, kdy je připraven vánoční koncert. 27. prosince se koná mše svatá. Svůj pobyt ukončil ministr kultury Antonín Staněk prohlídkou areálu Valašské dědiny.